Ahoj, jsem Pavel a vyvíjím software pro projekt Velero. To jsou vysokorychlostní vlaky pro přepravu osob. Vývojem softwaru u nás nerozumíme jen psaní kódu, jedná se o komplexní návrh. K návrhu využíváme jazyk UML a komplexní systém s nástroji Siemens. Vlastní kód si každý softwarář vyzkouší v laboratoři na reálném hardwareu vlaku. Naše vlaky jezdí až 300 km za hodinu, to už je na vlak docela slušný výkon, zvlášť když si uvědomíte, že takový vlak není spotřební zboží a musí spolehlivě a bezpečně fungovat třeba 30 let. Ahoj, jmenuji se Petr, pracuji na softwarové implementaci subsystému řízení, konkrétně pro tramvaj Avenue. Na základě požadavků zákazníka a příslušných norem vytvářím software na míru pro každou tramvaj, což této práci dává i určitou různorodost. Člověk pokaždé narazí na něco jiného, co je potřeba vyřešit, a rozhodně se tu nenudí. Ahoj, jmenuji se Petr. V našem týmu mám za úkol vytvořit softwarové prostředí, které zajistí komunikaci v rámci celého vlaku. Informuje posádku a údržbu, vyhodnocuje a efektivně řídí veškeré situace, které můžou v provozu nastat. Ke své práci potřebuji znát dopodrobna jednotlivé části vlaku, ale zároveň ho chápat i jako celek. Vždy musí myslet dopředu a při vývoji již myslet na všechny pravděpodobné i nepravděpodobné možnosti, které mohou nastat, a ty dopodrobna otestovat. Do you want to be a part of the team creating unique solutions for the traffic of tomorrow? Then join us.